Jistě jste si už někdy říkali, mám rád YouTube, ale které videa se schovávají pod povrchem? Videa, které se normálnímu divákovi neobjeví na stránce doporučených. Jmenuji se Babička Petersnová a v této sérii udělám vaši práci za vás a vytáhnu na povrch tento typ videí. Vítejte v procházení YouTube. A je to. Máme polovinu prázdnin, no a protože se většina rodin už vrátila z dovolený, jelikož byli v červenci, proč si nepustíme nějaký domácí videa z dovolený? To myslím, že bude stačit. Můj bože, ani domácí videa neutečou nekvalitním intrům. A ještě natočený na mobil, to seš ty, jaký druh rolníka? Čau lidi, tady Šárka, vítám vás u dalšího videa. A já poletím na Kypr. Jsme na Kypru, mají tady výborný dortíky. Další dortíky a meloun. A poslední dortíky. Tak už jsem konečně doma. Musím přiznat, na domácí video z dovolený to nebylo tak špatný. Akorát jediný je, že ten kluk se tváří, jako kdyby měl posttraumatickou stresovou poruchu. Opravdu jediný, co stačí, je přidat filtr a máte skvělej celovečerní válečný film. A tohle je konec. Play it first on Xbox One with EA Access. Doufám, že se vám líbil. Naše druhé video je trošku víc chaotické. Synko, víš, ona existuje taková věc, ale u vás. Nechčete z dalšího hra a jak víte, tak jsem na dovolené a právě mi unesli králíka. No a to je asi všechno k tomu videu. Ta holčička jenom chodí po celém bytě a hledá svýho králíka, zatímco starší děti, který jsou s ní, chtějí mít jenom trošku čas pro sebe. Já už začínám být dost zoufala. Potom se vydá na balkon a stane se tohle. Kde je ten králík? Můj bože. Bacha na tohle týpka, ten přijde do vaší třídy, to máte svoji frajerku vedle sebe, on udělá. A už vám jí přebral. Ok, už opustíme téma Dimitrie rozbíječe oken. Teď když nad tím přemýšlím, tak Dimitri byl možná nejinteligentnější z nich. Ok, tuhletu rodinu bychom radši měli už opustit. Zkráceně, jim je jedno, kde je králík se najde, byl v obrovský kleci. To je vše. Naše další video je od Ježíše Krista. Nebo aspoň tak to vypadá díky té záři. No, že jsme v Penny a... Ježíšova dovolená byl výlet do Penny Marketu. Nebo aspoň tak to řekl. Já vás dělám další videa a dneska to bude takový speciál. Jsem nedovolený, teď jsme v Penny a já si myslím, že se uvidíme až tam a zatím čus. Ježíš řekl, že se pojede ubytovat. Já jsem si myslel, že ne, opět nás opouští tak rychle, ale naštěstí bylo i druhé video. Takže čau lidi a... Počkat, na tomhle videu mi něco nesedí. To video je kurva na straně. Ok, to je lepší. Svatozář následovala Ježíše i do auta. No, takže určitě bude další video z Eurotraku, z Minecraftu a z nějakých dalších videí.
Čiže můžete se těšit postupně, až půjdeme někam, tak zase nějaký video určitě bude. No dobrý, takže my se jdeme ubytovat. No a obávám se, že to jsou všechny videa pro dnešek. Mějte se a... Vojto, co to tady děláš? Tady Londonova a mýho kanálu, protože na jeho kanál Praktin a na můj kanál jistý Honey Badger, zautočil jistý Honey Badger. To video přichází. Dnes to nebude, ale můžu říct, že to bude brzy.